Ahoj, dnešní rozhovor jsem natočila s doktorkou, motorkářkou a taky političkou. Asi nejznámější českou anarchokapitalistkou Terezou Urzovou. Jenom se omlouvám za sníženou kvalitu zvuku, nicméně to nesnížilo nijak obsah našeho povídání. Terezo, čus. Já to neumím, jak ty. Já už taky nedělám tolik. Tak jo, to byl tvůj úvod ve svobodném přístavu. Hmm. Což byl projekt s tvým mužem? S mužem teďka už to není můj muž, ale Svobodný přístav je pořád náš projekt. Takže my na to narazili rychlejš, než jsem chtěla. Takže už to není můj. Jo, už to není můj muž, ale normálně Svobodný přístav jede dál, my spolupracujeme normálně, takže dělám přístav. A ten Svobodný přístav to vlastně nebyla jenom taková jako show nebo nějaký pořad natáčený, ale ne, nějaký spolek, dům, celkový spolek, co všechno se tam provádělo. Svobodný přístav je spolek, já nerada používám teda neziskovka, protože to má takový negativní konotace. To už je dneska zprostý slovo. Ale je to spolek, který se vlastně věnuje o světě, o volnotržní společnosti a o tom, že v různý aspekty společnosti bychom nemuseli mít řešený státem. A my jsme Svobodný přístav tehdy zakládali v době, kdy vlastně Urza, můj bývalý manžel, vydával knihu Anarchokapitalismus. A protože tehdy docela se rozjížděly nějaké přednášky o anarchokapitalismu, kterým se právě věnujeme, a další takové jako různé akce, tak jsme založili přístav a začali jsme to všechno dělat. To je další otázka, protože přesně já, kdykoliv slyším slovo anarchokapitalismus, tak to mám prostě srovnaný s tebou. Automaticky se mi to s tebou spojí, protože ty jsi podle mě úplně nejznámější anarchokapitalistka nebo protagonistka tohohle směru. Jo, jako anarchokapitalistka v České republice možná, ale řekla bych, že Urza je vidět mnohem víc než já. Teda. Jo, tak já ho nevidím, asi mi jenom nenabízí algoritmy a vidím tebe. Na tebe se dobře kouká, takže jsem i ráda, jo, že vidím to. Já nevystupuji tolik, co Urza, protože já jako nejsem úplně tak jistá v kramflecích, co on. Já si myslím, že tohle je hrozná škoda, že vlastně, tomu se pak dostaneme. Mě hrozně právě překvapila projevem, který jsem u tebe jako neznala ze Svobodných. Já si myslím, že tam se totiž nedostávala moc prostoru tenkrát. Jaký by si měla mít? Protože my se známe s Terezou ze Svobodných. Jo, ale Svobodných, to už je dlouho. Vrátíme se jenom k tomu anarchokapitalismu. Uměla by si teda stručně určitě uměla popsat, co to je, co to znamená. Anarchokapitalismus je idea společnosti založené na volném trhu, tedy jako bez státní společnosti. Je to vlastně myšlenka, bych řekla, úplně jako co největší decentralizace, že dneska máme stát, což je nějaký jako centrum moci a rozhodování, tak my se snažíme lidem ukazovat, že je možný tuhle tu moc mít co nejvíc jako decentralizovanou na menší celky mezi lidma, aby si o svých věcech a o svých potřebách a penězích rozhodovali co nejvíc sami. Takže dá se tomu říct i minimální stát. No, on anarchokapitalismus už jako obsahuje myšlenku, že ten stát vlastně není v ničem potřeba. Myšlenka minimálního státu, který se říká minarchismus. My teda hodně často, protože tím, že máme ten směr k tomu jako zmenšování tomu státu, tak my hodně jako spolupracujeme s minarchisty. A já bych řekla, že rozdíl mezi jako pocitovej, takový jako ideologicky, když tak řeknu, rozdíl mezi anarchokapitalistou a minarchistou je spíš jenom jako po pocitu toho člověka. Protože my sice říkáme ve Svobodném přístavu, že stát není potřeba nikde, vlastně v žádném tom aspektu společnosti. Ale jestli je to opravdu lepší pro tu společnost než minimální stát, který by zajišťoval nějaký jako bezpečnost, soudy, mezinárodní politiku, tak to my už jako nevíme. To se vlastně ani jako nedá rozhodnout. Takže my si myslíme, že ano, ale je to takový jako spor, který, když se k němu jako dostaneme, tak je asi fér říct, že nevíme, že možná pro tu společnost by byl lepší minimální stát než žádný stát. A pak už se dostáváme spíš do takových jako filozofičtějších diskuzí. Každopádně anarchokapitalisty poznáte podle žluto-černý barvy, nebo černožlutý. Jo. Se dívím docela, že nemáš nic černožlutýho. A říkala jsem si, udělám ti radost, nemusím něco černožlutýho já. Jenomže ve chvíli, kdyby jsi to znala taky, tak už by to bylo divný. Mě ta žlutá nesluší, tak já jí moc nenosím. No, takže tvoje představa ideálního státu je, nebo jak se vůbec říká, to pak není ani stát, to je nějaký uskupení, že jo? No, ona v podstatě, tam ta myšlenka zatím je, že společnost má hodně věcech se dokáže
skrze jako volný trh organizovat sama. Tudíž stát by tam nebyl, ale předpokládám, že stejně to neznamená, že každý člověk by si sám řešil úplně všechno, že by si vybíral firmu tady na hasiče a firmu na policisty. Stejně jako možný, že by pak jako existovaly nějaké jako firmy, by to v podstatě byly, které by člověk platil dobrovolně, to znamená, že by jako nemusel odvádět daně, ale tu firmu by si vybíral a ta firma by mu dodávala nějaký balíček služeb typu jako bezpečnost, nějaké pojištění, když by třeba jako hořelo a službu hasičů a policistů a tak. Teď mě napadlo, nedávno mi posílala kamarádka nějaký pár lidí, to nemám ani tady v otázkách, to prostě najednou jako se mi vynořilo v hlavě, kteří nemají ani občanský průkazy a žijou úplně totálně jako bez občanky. Šla co tam, je to i něco, co by si třeba chtěla? Tak jako život bez občanky, to já bych asi klidně brala život bez občanky. Na druhou stranu, já některý takovýhle lidi znám, který od toho státu jsou dneska jako hodně oddělený a přijde mi, že jsou to lidi, kteří žijou, znám jednotky, jo. Že to jsou lidi, kteří žijou někde v nějaký chalupě úplně vydělený z té společnosti a moc se jako nezapojujou, to jako není úplně mým cílem. Já jako v té společnosti žiju ráda, chci s těma lidma spolupracovat a chci pracovat s lidma a potkávat se s lidma a nějak v té společnosti fungovat. Ale přijde mi, že kolikrát je to jako státu navzdory, protože já bych si ráda, já nevím, nastavovala svůj život tak, jak chci a ten stát nám vlastně jako do všeho kecá. Ať už je to prostě, co máme jíst, jak máme vychovávat děti, kdo mě může léčit, co smím konzumovat, jestli si smím zahulit a tak. No, to jsou další věci, na které se tě chci zeptat. Potom ty jsi měla tady s tou tvojí anarchokapitalistickou, to je strašné slovo, partičkou, žluto-černou partičkou, ty měla i nějakou stranu. Jo, jo. No, jak se to jmenovalo? Ta strana, jo, já si nepamatuju to název. Já jsem říkala, já si to nemůžu zapamatovat. Jo, zkrátka, nevolte urzlovička.cz a my jsme založili vlastně s Urzou politickou stranu, to je strana, ve které jsme... Jenom vím, že jste nechtěli hlasy, všude bylo napsáno, nechceme hlasy. Přesně tak. A tam šlo totiž o to, že v každé volbě do poslanecké sněmovny chodí politici do diskuzí a říkají tam, co všechno jako prosadí. Slibujou lidem, jak tady jako uzákoní tohle, kde všude jako nasypou další peníze a co všechno zařídějí. A nám jako přišlo, že když v každých volbách sledujeme ty diskuze, jak všichni ty politici chtějí ten stát zvětšovat a rozšiřovat, takže tam úplně chybí ten názor, že jestli každý volby nebo vlastně pořád budeme přidávat další zákony a další jako výdaje tomu státu, tak jednoho dne ten stát nás úplně jako přehltí a probudíme se v totalitě. A my jsme chtěli, aby tahle ta myšlenka tam zazněla, tak jsme založili politickou stranu, protože politická strana, když existuje a kandiduje v těch volbách, tak pak chodí do těch diskuzí, což se nám povedlo. A když teda říkáte, nechceme vaše hlasy, tak ty si ten tvůj hlas využila, hodila za někoho? Já jsem ho hodila někomu jinému. A neřekneš komu? No, pěti koalici. Aha. Proti Babišovi. To jsem právě zaslechla, že ty jsi říkala u Jany Bobošíkový, že jsi říkala, že vlastně tahle ta současná vláda je výhra. No, to jsem si myslela, no. V čem je ta výhra? Ne, tak jako já jsem už si, nebo teďka si to nemyslím, protože je hodně nějakých věcí, které nejsou úplně v pořádku. Já jsem třeba doufala o této vlády oproti Babišovi, že začnou víc spořit a že nebudou ten stát dále rozšiřovat a že konečně to bude aspoň nějak zastavení bobtnání toho státu. Ale to se úplně neděje a některé ty věci mě přijdou jako na hraně kompetence. Takže úplně nadšená z toho nejsem. Na druhou stranu, ono se strašně lehko kritizuje vedle vláda. Já nevím, jak by to vypadalo, kdyby tam byl Babiš. Mám trošku obavu, že příště tam bude a je možný, že ty nekompetentní věci a že to rozšiřování toho státu bude ještě větší. Z čehož já mám obavy, myslím si, že to je prostě nejhorší směr do budoucna pro nás. A ty si, já jsem z toho pochopila, že hlavně ty si tu pětikolku volila, protože proti Babišovi, vlastně, aby tam zkrátka nebyl on. Jo. To znamená, že on tě tak jako strašně naštval, že si ho tam jako nechtěla si se tam ani představit. Já si to pamatuju už z těch let vlády toho Babiše, on neuvěřitelně rozhazoval s ministryní Schillerovou a přišlo mi, že si lidi tak jako kupuje takovýma lacenýma heslama a přesně, že jako částečně si myslím, že tu inflaci, kterou máme teďka, tak jako směr k té inflaci už jako zahájil Babiš předtím se svýma krokama a
způsob toho, jak jako vládli, jak přesně jako slibovali a rozhazovali, se mi vůbec nelíbil. Plus já jsem Babišovi věděla trošičku riziko, protože jsem se bála, aby to jako časem se nemělo tendence překlápět do nějakého trochu autoritářského režimu. Což ještě se úplně jako nedělo, nevím, jak by to mohlo být jako v příštích obdobích jeho vlády, to se jako uvidí, protože já se obávám, že on příští volby vyhraje. A tudíž já jsem šla volit proti němu. A primárně si bych teda jako volila ODS, já jako jsem se asi uříznu ruku, jo, že tam byly KDU, ale tak jako bohužel. No. Ale tak ještě před tím rokem si to považovala za výhru. Jo, jo, jo. Nicméně teď teda teď podle... Teď už ne. Vlastně, jako v té, tehdy... Kdy se ti to jako v té hlavě říká sakra, tak ty mě taky jako nasrali už. Jo, tak to bylo tak nějak postupně. To já už nevím, jako ono, jak těch kroků je hodně, tak já už si nevybavu, kde byl ten zlom. Ale tehdy, kdy já jsem je chválila, tak to byla doba, kdy oni zrušili EET. To se mi líbilo. A ještě snad nějak to, jak začínali inflace, jak rušili tu spotřební daň na ty paliva, to mi taky přišlo ještě docela rozumný, protože čím víc peněz jako těm lidem necháme, tím si myslím, že to je lepší. Ale pak bylo hromada takových kroků, které mě prostě nepřijdou. Ale že třeba nezarazilo už jako to vypnutí těch jakože dezinformačních webů pro ně, dezinformačních webů, tak to už... Jsem čekala, že dětma našte už mnohem dřív. Jo. Já nejsem úplně jako člověk, který by se moc jako vyznal v těchto těch jako internetových věcech. To tenkrát, jako my jsme to kritizovali, že se vyply nějaký ty weby. Na druhou stranu, já už si to přesně nevyvolu, abych řekla pravdu, jak ono to sehry bylo. Já vím, že nějak jako... něco vyplý jakože do dneška. No, že jsou tam údajně, jako, že, to, že je pak pro nějaká proruská propaganda, nebo že jsou jako pro růst. Ok, jo, tak pak to jsem nevěděla. Aby to nepodporovalo jako nějakou nějaký dezinformace z východu a tak. Ok. Tak jako, to, že někomu budou zasahovat do toho, jestli má mít web nebo nemá mít web, to jako samozřejmě považuji za špatný. Na druhou stranu, já vlastně jako nevím, už jako přijde, že ten stát má jako tendence se bránit různýma prostředkama a to už pak jenom ohledně toho, to už jako si o tom můžeme myslet různý věci podle toho, kde vidíme, že máme nějaké jako nebezpečí do budoucna, jestli prostě z nějakého východu nebo západu. Ten stát má tady jako obrovskou moc dneska na naše životy a pro některý lidi může být pochopitelný, že když jako zasahuje do tolika věcí, tak prostě má potom i tendence sám sebe jako bránit před nějakýma ať už západníma nebo východníma vlivama. Já si primárně myslím, že lidem by se měla nechat svoboda si říkat, co chtějí, jak chtějí, ale zároveň chci, aby ty lidi měli co nejmenší moc nás prostě v tom prostoru, nebo politickou moc nás ovlivňovat. Takhle. Nicméně teda vnímáš to tak, že ta propaganda určitě není jenom jedna a že jsou z více stran, jak jsi řekla, i ze západu, z východu. Jo, ono je to, jo, je to složitý, já vnímám to určitě z obou stran. Z toho východu ji vnímám výraznější, protože tam mi přijde, že jsou kolikrát jako lži fakt úplně nesmyslný. Z toho západu mě to jako nikdy přijde, některý taky ty jako hodně jako pro evropský jako myšlenky, no, že taky jako že to je někdy takový jako ohejbání ty reality, ale nepřijde mi to tak jako velhaný jako některé ty informace, co mají být jako z toho východu. Ono taky jako otázka, mně přijde, že tam je hrozně těžký rozlišit, co je oficiální nějaká východní propaganda a co jsou jako nějaký jako keci lidí, který mě některý z nich přijde jako psychicky nemocný, který začnou psát na ten Facebook a protože na Facebooku máme všichni jako obrovský dosah, tak to jako někam se dostane. No. Může to ovlivnit prostě názory lidí, takže z toho máš jako větší strach tý východní. Vylhaný, bláznivý východní propaganda. Ale určitě jo, protože já se obávám, že ta východní propaganda teoreticky může být pro naši svobodu a pro nějaké utahování šroubu v tom státě rizikovější. Nebezpečnější. No, nebezpečnější pro mě teda. Já jako si myslím, že asi ne pro každýho, ale já to jako vnímám jako nějaký jako celek, jak mi ty lidi budou zasahovat do života, do nějaké osobní svobody. A mně přijde, že ta východní propaganda je pro mě nebezpečnější. I z toho ohledu, že prostě Evropská unie jako
v lesčem hrozný a já jsem jim obrovským kritikem a zasahuje nám do životu taky hrozně. Na druhou stranu nemám pocit, že v Evropské unii by mě jako anarchokapitalistu chtěl třeba jako budoucnu někdo zavřít. Zatímco v Rusku si věřím, že by se to mohlo stát. Takže o těchto věcech se tady Tereza Urzová baví v dezolátském jako studiu v autě. Mm. Ale často se mě lidi ptá, jako, jestli tady jako je občerstvení, že to tady jako strašně, když se bavíme třeba hodinu, tak Terko, já jsem si tady nesla vodu. Každý tady u mě dostává je, vodu, to, takže tady to je pro tebe. Jo. To nádhera. A pak si dostala svačinu. Co to je? Prosím tě, to jsem si koupila. To jsem před třima týdnama. Někde, mě hrozně zajímalo, co to je. Jestli mi to bude dát otevřít. Tohle, jo, takhle. Tohle, to jsem si koupila. Aha. A docela solidně to voní. To jo. Já teda nehulím trávu, takže já se v tom nevyznám, ale voní to jako tráva. Voní to, to jo. Hele, já to neumím tohle, jo, tak jo, já ti to dám. Jo, protože ty najdeš lepší ale to, ale jestli si to koupila, tak předpokládám, že tam bude akorát CBD, nebo že tam nebude nějaký THC obsah, protože to se u nás prodávat nesmí. Hmm. Ale jo, děkuju. Jo, je to tak. Děkuju. Myslím, protože jo, já jo. Každý, dá se říct, že v každém rozhovoru s tím, který se dá najít, se prostě řeší legalizace. Jo, jo, to jo. Když to, to trochu zmáčme, jo, to na konci, ono to vylít nemusí sam. Proč to? Dobrý. Tak jsem zahájila útok. Dobrý. Tak najdem. To tady zkoumá, jak to voní, jako docela dobře. Jo, dobrý. Jo? No, ono je to, jak... Jak ještě nějaký, já nevím, jestli maliny nebo něco takového. Jo, tak to já tam nejenom cítím prostě jenom tu trávu, protože já jsem fakt neznalec. Já jsem fakt neznalec a neumím, když už se to ke mně dostalo občas a použila jsem to, neříkám, zkoušela jsem taky trávu, já jsem na ruby po každý, jo. Takže já prostě to nemůžu. Já to neumím, mě to dělá špatně, tak ty si to už. Jo. No a chtěla jsem říct, že v každém rozhovoru se vlastně řeší legalizace. Ale jenom marihuany. Ale veškerých drog. Uměla bys tohle nějak obhajit? Jo. Ono je to takový jako hodně častý téma, ke kterému já se nějak tak jako dostávám částečně kvůli své profesi, protože já jsem lékař. A tohle téma mě to jako baví, že tam se potkávají nějaký moje jako myšlenky osobní svobody, plus teda jako ekonomicky tam vidím, že to jako rozhodně dává význam, to já pak ještě vysvětlím. A lékařsky mně přijde, že válka proti drogám, kterou my jako vedeme v podstatě, jak bych řekla, ve všech jako západních státech, tak je strašně devastační pro ty lidi, kteří jsou jako závislí. A ty to podáváš tak, že to je až kontraproduktivní. Tak? Jo, určitě. Protože ono je jako dokázaný, že mi do tý, to je jako krásně vidět úplně nejlíp na statistikách z Ameriky, kde se neměnil v posledních jako 40 letech politický režim. A je vidět, že čím víc oni jako sypou peněz do války proti drogám a do nějaký kriminalizace a hledání dealerů a hledání prostě různých, jako já nevím, pěstíren nebo varen. Tak tahle ta částka je čím dál větší, ale vůbec jako to nekoreluje s tím, že by se snižovalo množství lidí závislých na látkách, ať je to jako, co je to. A tudíž mi jako přijde, že my tam sypeme víc a víc peněz, ono to jako nemá žádný efekt a ono je to vidět i, bych řekla, jako v praxi na tom, že když oni někde zavřou nějakou varnu, tomuchodem o tomhle to mají i různý videa bývalí policisti, tak ono jako třeba na chviličku se zvýší cena nějaký tyhle ty psychoaktivní látky, ale za chvilku ono si to stejně jako najde cestu a ty látky se distribuujou dál. Tudíž mi jako přijde, že stojí nás to strašných peněz, my nemáme šanci to vyhrát. A tudíž mi jako dává smysl druhá cesta. Když už to tady je, protože ty látky jako nevymutíme a ty lidi, protože zjevně užívají chtějí a tím nemyslím jenom závislí, tím myslím prostě jako drtivou většinu lidí, co si občas jako něco vyzkouší, tak spíš jako s tím nakládat nějak jako zodpovědně. Za prvý lidem, kteří jsou závislí, tak jako se snažit pomoct, protože já si myslím, že závislost je následek už nějakého jako problému psychického, který měli jako ty lidi předtím. Tak snažit se pomoct těm závislým lidem, nějaký, já nevím, podporní centra, nestigmatizovat je tolik a snažit se k tomu přistupovat opravdu jako k nějaký psychické nemoci. A ne jako k odpadu, který se má válet po ulici. A zejména si myslím, že je potřeba jako tu širokou společnost, která ty látky užívá, protože jako já si myslím, že většina mladých lidí v Praze si třeba občas zahují, tak se snažit jako edukovat, jak se má látkama zacházet.
snažit se, když už teda oni nějakou látku si chtějí koupit, tak aby si nemuseli kupovat na černém trhu, čímž podporují různý kriminálníky a ještě tím vystavují nebezpečí sebe, protože nevědí, co v té látce je, jestli je jako čistá nebo jak je koncentrovaná. Takže umožnit těmto lidem, co si občas něco dá, aby si mohli koupit tu látku bezpečně, aby věděli, jak to mají užívat, že to má nějaký rizika. A no. Ty jsi říkala, že no. některá ta droga je, že má podobné složení jako léky pro ADHD? Jo. No, není to úplně, ne, jako ne úplně podobné složení, ale v podstatě léky na ADHD jsou deriváty amfetaminu, což je podobná látka nebo molekula, když je teda jinak samozřejmě postavená, ale typově je to podobná molekula jako pervitin nebo MDMA, což je metylendioxinat amfetamin. No. Nicméně my v těch jako, my v té množině těch psychoaktivních látek nebo drog, my máme dneska jako strašnou množinu látek, které jsou totálně nesourodý. My tam máme třeba LSD, který je v podstatě jako fyzicky absolutně netoxický, nenebezpečný, nelze na něj vzniknout, nelze na něj vypěstovat závislost. A pak tam máme jako heroin, kde vzniká jako obrovská fyzická závislost a no a která je nebezpečná, že se tím člověk jako lehko může předávkovat. Takže ona je to ještě jako taková jako nesourodá skupina látek. A co říkáš na takový to? Jsem taky o tom jednou psala status, mám dva doktory, který prostě nebudu samozřejmě jmenovat. Prostě si občas jako pomůžou kokainem. Já chápu, že na těch nočích to prostě je hrozný, jo. Ale taky znáš takový lidi? Ne, neznám. Tak jasej. Ne, fakt neznám. Jako neslyšela jsem o tom nikdy a mě to, nevím, tak to mi jako nepřijde v pořádku, protože jako myslím si, že do jakýkoliv práce by člověk měl chodit střízlivý, stejně jako já nevím, ne, nepůjdu tam opilá, tak tam nepůjdu pod vlivem něčeho jiného, to samý zavolám a tím spíš, když je to jako lékařská práce. Jako jestli člověk dlouho v práci je unavený, tak prostě asi řešení nebude tak dlouho v práci. To byla teda diskuze na dlouho. Takže s tím nesouhlasíš úplně, ne, jako, určitě ne, jako pomoct ne. Jako v práci. Určitě ne, myslím si, že jako tak stejně jako s tím alkoholem, jako člověk má prostě chodit do práce střízlivý, sedat za volant střízlivý a všechny činnosti, které vyžadují nějakou jeho pozornost a nějaký jako plný soustředění na tu činnost, tak tam prostě má být člověk střízlivý. No, protože jako představit si na motorce potom. No, no jasně, no. Jako zrovna ten kokain, oni látky typu kokain a MDMA a asi do jisté míry i pervitin, oni nemodifikují člověku vnímání tolik jako třeba alkohol. Když člověk zvládne se na tom chovat do jisté míry normálně, když proti němu stojí nějaký druhý člověk, tak by nemusel ani jako poznat, že ten sfetovaný člověk je pod vlivem. Ale stejně může ti to nějak ovlivnit úsudek, protože kokain ti trošku dodává nějaký jako takový pocit jistoty. Pervitin ještě tím spíš. Takže ti to může jako pomoct udělat špatný rozhodnutí, který by si jako neudělala normálně zastřízlivá. A protože si prostě jako třeba vyměříš na tu chvíli, což jako určitě nejchořád. Já vím, že ty jsi třeba řekla, že právě že alkohol je mnohdy má mnohem horší dopad na lidský zdraví. U toho si popíjela pivo. Jo. Ne, tohle mě právě přijde, že jako nedává moc smysl, protože alkohol, nebo já ještě se vrátím k tomu, my jako někdy říkáme lehká, těžká droga. Ono tím, že to je, ty drogy jsou taková jako nesourodá směs, tak já to nemám moc ráda, oni ty drogy se dají jako rozdělovat podle různých jako měřítek. Ale když bych to tady jako zjednodušila na ty lehké a těžké, tak zrovna ten alkohol je poměrně těžká droga, protože v těch různých měřítkách typu jako jakým způsobem poškozuje toho uživatele, nebo i jaká dávka je smrtelná, nebo jak na něm vzniká závislost, tak zrovna je to jako těžká droga. A tuhle my tady zrovna máme legální, čímž jako já moc jako nevidím tom tu logiku, protože pak tady máme nelegální LSD, který oproti tomu je jako s mnohem menší nebezpečností, jak jako společenskou, tak pro toho člověka. No a ty dopady vlastně potom na to lidské zdraví vidíš v práci, protože jsi praktická lékařka. Jo. Takže už jako jsi se potkala i jako v tvářích pár s člověkem zničeným alkoholem a člověkem zničeným drogama. To jsou jako samozřejmě my máme i lidi zničený alkoholem, i lidi zničený drogama. Těch zničených alkoholem jako řádově víc, to prostě je, to je jako to je problém, bych řekla jako náš denní chléb, když řešíme nějaký alkohol. Hele, co takový jako dvě piva denně, jako co si o tom myslíš? Tam se pro kamarádku. Jo, takhle.
Tak jako ono se říká, že alkohol není zdravý žádné množství, že už jako neplatí ani to, že sklenka vína červeného na cévy, že to už jako není pravda. Na druhou stranu, ono je to jako vždycky po nějaký míře. Mně to jako přijde, že zase, kdyby člověk se měl jako celý den bláznit, tak jako dát si nějaký to toho natrávení, jako asi se nic tak jako zásadního nestane. No. A obdobně, já si myslím, že některý lidi, ještě když se vlastně třeba vrátím paralelně k tomu LSD, některý kreativci nebo různý umělecky zaměření lidi občas využívají LSD, že si dají úplně jako malinkatou dávku, která nepůsobí halucinogeně, ale ono se tomu říká microdosing, že jim to prostě nějak jako stimuluje představivost a vymýšlejí líp ty kreativní věci. Tak to mně přijde jako analogický nějakému tomu jednu pivu denně nebo dvěm skleničkám prostě jako večer. Ten člověk není nějak jako světej a nevidím důvod, proč by si něco takového nemohl dopřát, pokud mu to jako něčem pomáhá. Jinak ty takhle, když přemýšlím o té tvojí práci, jakožto praktická doktorka, tak ty jsi názorově teda docela vytříbená a když tam přijde někdo, když tam přijde někdo jako, nevím, známý, já nevím, SPD, nebo tak víš úplně jako, a ty ho musíš ošetřit, víš, jako, jo, ne, ne, jo, tak to já vůbec nemám problém, já jako ošetřím každýho, já jako tyhle ty věci svoje ideologické si do práce netahám a ani jako s lidma o tom nechci mluvit. Občas se stane, že oni mě jako do něčeho takového tahají, že si někdo jako sedne a teď se mě zeptá, co si myslím o té krizi ve zdravotnictví. A že tě třeba poznají i jako, že tě viděli nějaký rozhovor. To se mi taky děje, že přes přijdou, řeknu, anarchokapitalismus, tak říkám, jo, tak si dělám jako srandu, že lékařská práce, že to je moje druhá práce. No, ale jako jinak já se v práci o tom se bavit nechci, myslím si, že to tam nepatří a já samozřejmě nemám vůbec problém ošetřit kohokoliv a já teda přemýšlím, já moc lidí z SPD neznám, určitě si nebo takže si nejsem jistá, že jsem třeba ani jako neošetřovala. Ale to mě napadlo. Ale ošetřovala jsem politiky, se kterými nesouhlasím a který mě prostě serou. Jo? No, jo. Já nemůžu říct koho, protože to je jako lékařský tajemství, ale měla jsem takový pacienty a myslím, že prostě jako patří k naší práci, že tam tohle člověk jako nemá selektovat, prostě se o každého člověka stará stejně. No. A pomohla jsem. No já doufám, že jo. Já se vždycky snažím pomoct nebo minimálně nezabít. No. Ty jako doktorka by si nám mohla říct tvůj odborný názor na COVID. Existoval? Určitě. Existuje určitě, stále? Určitě existuje COVID a existoval a to já jsem to zažila i v té práci. Jo. Takže takový to bouření se proti tomu demonstrace, tak se za to úplně nebylo. Ne. Ty nebo já teďka přesně nevím, který myslíš demonstrace, ale jestli byly nějaké demonstrace proti existenci covidu, proti restrikcím, proti nošení, proti těm příkazům a... Jo. Takhle, já zase jako budu takhle lovit trošku zhruba z paměti, o čem všem to bylo, jo? Jako některé ty restrikce mě taky připadaly nesmyslný. Já si pamatuju, jak tenkrát se vyžadovalo, že člověk, když jde jako sám po ulici, tak má mít roušku, tak to samozřejmě byla kravina, že jo? A plus nějaký takový ty různý jako omezování té doby, kdy si důchodci smí nakupovat. Hromada těch restrikcí byla nesmyslná. Ven si mohla být jenom se psem, no jasně. Tak jako jo, a ježdění přes okresy jako jídla. No, tak jako já jsem zhromadu těch restrikcí nesouhlasila, mně přišla jako kontraproduktivní, protože my jsme jako po těch lidech primárně chtěli, že tady je nějaká jako infekce, od které nevíme, co čekat, tak aby se nějak jako chránili a přijde mi, že ty restrikce z toho kolikrát jako dělali trošku frašku. A zejména teda tou svojí nesmyslností. No. Já jsem tenkrát napsala nějaký status na Facebooku, kde jsem odsoudila lidi, kteří šli demonstrovat na ten Staromák proti těm rouškám a bez roušek tam teda se na sebe jako různě letali. V době, kdy jsem fakt z toho měla strach, nevěděla jsem co a jak a do dneška to dostávám strašně sežrat. Jsi říkala, jak to máš ty jeci, jsi taky třeba se takhle s někým, nebo se někdo kvůli tomu s tebou přestal bavit, že ty si uvěřila a že jsi si prostě v práci tu roušku dala. Jako jsi jako fanatik jako tím pádem pro ně. No, tak já si myslím, jako, že my máme jako doktoři obecně jako v tomhle tom, že tím, že jsem jako doktor, tak některý lidi ke mně už mají jako ten odstup předem daný, protože to jako není jenom covid, že jo, ale to mi prostě jako hodně těch věcí, jak prostě některý lidi nemají rádi doktory. A s tím covidem to bylo tak nějak jako, no, s tím covidem to bylo jako další věc, ale že by se kvůli tomu se mnou jenom přestal bavit, to jako asi ne, no. No. Ale mě to jako mrzí, že ty opatření mi přijde, že svým způsobem jak nikdy nedále smysl
ač jako zas chápu, že oni tehdy ta vláda jako byla tlačená do toho, aby něco dělala a oni pořádně nevěděli, co dělat, tak to si udělali vlastně nesmysl. Tak mě to jako mrzí, že jsem jako doufala, že třeba když je podzim a začíná, jo, jako na podzim zimě, když začíná chřipková epidemie, že by bylo jako hrozně fajn, kdyby nachlazený lidi, když chodí k tomu doktorovi, tak se naučili si brát tu roušku, že by třeba nenakazili někoho dalšího. A jak jsou jako lidi zpětně nasraný kvůli těm rouškám, tak mi jako přijde, že některý lidi nebudou nosit zásady, což mě vlastně přijde škoda. Ale já jsem přiznám tady i jedné věci. Já, vždycky, když jsem šla třeba jenom navštívit někoho z rodiny do Motola, do nemocnice, protože to máme tady nejblíž, tak já prostě, mě to nebylo příjemné nikdy, i před covidem. A já jsem se prostě schovávala prostě do trička. Bylo mi, když jsem viděla, že procházím někde kolem pohotovosti, kde jsou lidi s bolavýma ušima, na který já trpím, a s různýma virózama, na který já pak taky jsem třeba občas trpěla, tak jsem se prostě schovávala nápadně, když ty roušky ještě nebyly. Potom teda byl covid, roušky se nosily v nemocnicích automaticky. A kdo ji neměl, tak se na ně koukalo divně. Ale teď samozřejmě může to být můj subjektivní pocit, ale teď nedávno zase jsme řešili kyní, zase jsme s ní pořád jezdili do nemocnice a s dětma a občas jsme se dali roušku už dávno teďka jako po covidu, potom co se to jako nemuselo. Protože by to prostě bylo příjemnější. Necítila jsem se bez té roušky v té nemocnici dobře, ale já jsem úplně viděla ty pohledy lidí, že jsem jako, víš, najednou jsi zase jiná ty, protože si tu roušku bereš, jo? No, to je ono. Hrozně se to řeší. No, ale přitom je to jako zvláštní, já jsem teďka třeba nedávno měla v ordinaci paní s černým kašlem. A to já jako samozřejmě nemůžu tam jako přijít do té čekárny a říct na hlas, o, je tu paní s černým kašlem, máte ty roušky, jo? Ale tak jako je to jako zvláštní, že ty lidi to nejsou kolikrát ochotní jako akceptovat i s tím ohledem, že vlastně nevědí, co ty lidi okolo jako nosej a že tím jako způsobem jako můžou chránit. A pak kdyby znali ten průběh toho, že proč vlastně třeba oni zrovna ten černý kačel chytili, že to je proto, že vyloženě mají nenávist k rouškám. Jo, tím chci říct, že taky prostě si myslím, že ta rouška není úplně špatná věc, ač prostě jsem taky i nesouhlasila s mnoha restrikcemi, které tady byly a příkazama vlády. Nicméně, ano, nikdo mi nemůže odpustit prostě to odsouzení demonstrace, na kterou jsem náměstí a to už se asi něčím v životě neodčiním. Vlastně, no. Jako my se snažíme v ordinaci k tomu nějak jako přistupovat rozumně, my jako nechceme roušky po všech lidech. Je možný, že až bude chřipková epidemie, tak zase budeme chtít, ale teďka nechcem. Teďka jenom prosíme lidi, když chodí oni nemocní, tak aby si tu roušku vzali kvůli ostatním lidem v čekárně, kvůli nám. A občas jako doporučujeme, když jde někdo na nějakou operaci, tak aby si tu roušku vzal kvůli sobě. Protože nechceme, aby se někomu odkládala operace, na kterou čekal několik měsíců kvůli tomu, že v té naší ordinaci něco chytilo. No, na Twitteru se teďka nedávno relativně sdílo video, kde nějaká pacientka seděla v čekárně a natáčela si právě takhle dveře té ordinace s doktorkou a dohodovala se s ní, že si roušku nevezme a že prostě ne a ne. A že doktorka má povinnost jí ošetřit, jo, tak sami jako štěkali, přesně nebyla tak. Nebyla to paní Petrková? Ne, nebyla. To byla nějaká paní, nevím jaká, ale my jsme tam právě dohodovali, že doktorka říkala, že jí bez roušky nevezme do ordinace a paní tam vykřikovala, že má jako povinnost jí ošetřit. Tak jako pokud paní zrovna není v ohrožení života, tak jako nemá úplně paní doktorka povinnost jí ošetřit, takže nevím, jak to potom mělo do hru, ale předpokládám, že se nedohodli. A jo, já vím, ona tam, ta pacientka, potom říkala, že se odhlásí a přeregistruje k jinému lékaři. A my jsme potom s kolegama jsme si říkali, tak jako, kdo tohle vyhraje? Kdo jí chytá? No. A nikdo se ozval nakonec? Nevím, tak ona nás je hodně. Já ani nevím, z jakého to bylo města, takže ona nás je hodně. Takže to je pravda. Ani asi nejspíš nezjistíme, kde paní skončila. Jenom se tam tvoje ordinace nemusí říct konkrétně. Máš v Praze dvě? Já nemám svoji ordinaci, já jsem jako zaměstnanec, střídám se víc ordinací. Pražský. Jo. Najdeme ti někde takhle jako. Jo. Neřeknu někde, vy tam všichni půjdete, že já vás znám. A nebo naopak nebudu. No, tak aby jsme se dostali k těm svobodným, tak my se s Terezou teda známe ze Svobodných, kde si ji pamatuje jako velmi mladou členku. To by bylo tenkrát 23. No, já když jsem vstupovala do Svobodných, tak dokonce snad 19. A já jsem poznala nějak, myslím, že ti bylo 23, byla jsem naštěvná, že to už bylo 30. Jo. A že myslím si, že jestli třeba dost lidi tam nepodceňovali, víš, právě protože jsi holka a mladá. A nedostala jsi tam dost, jako dostatečně takovou příležitost, jakou bys měla. Nemáš ten pocit? Ne, nemám, nebo jako
Ne, nemám. Tak jako já jsem měla dost, co tam jako dělat. Já potom, než jsem vlastně se svobodnýma skončila, což jak přemýšlím, jak to dlouho zpátky, ale to bude tak 6 let už. No, tak já jsem hodně pomáhala organizovat ty akce v Praze. A tak jako takový to vyžití, co já jsem chtěla, tak jsem měla. Takže mě to jako měla, nepřijde. Takže to uspokojilo. Jo, jako bylo to dobrý. Nepocitovala jsi tam prostě diskriminaci. Ne, určitě ne. A já si to, jo, jakože myslíš kvůli tomu, že jsem ženská. No taky možná. Jo, ne, tak to určitě ne. A já si jako pamatuju, než jsem skončila v Svobodných, tak já jsem byla místopředsedkyně ještě Prahy. A my jsme naše místopředsednictví pražský měli dokonce tak, že my jsme tam většina byla ženský. A tehdy, když byly nějaký jaký ty kritiky od různých jako stran, jak ženský nejsou ve vedoucích pozicích a politických pozicích, jak jsme jako utiskovaný, tak my jsme byli fakt jako krajský předsednictvo tady v Praze a většina nás tam byla ženský. Takže to jsem jako určitě nepocitovala. My jsme se tam taky tenkrát hodně dělali na dvě skupiny v otázkách migrace, kdy prostě část byla taková jakože proti muslimské invazi do Evropy a část byla jakože ne pro, ale zastávala se. Jsi byla v té druhý. Jo, a no, takový, jak se říkalo, libertariánské konzervativní křídlo. No, tak. No. A vy jste teda jakože proti té půlce furt jako bojovali. A já jsem teďka koukala, ale na Twitter jsi sdílela prostě muslimy, Mešitě Al-Aqsa. A kdy u toho příspěvku bylo, že vlastně pozor na to, queer lidi, jo, nebo prostě homosexuálové a podobně, a že těmhle lidem prostě nehrozí, hrozí jim nebezpečí v muslimských zemích. No, což mi přijde, jak to je obrat, a je to najednou přesně to, proti čemu ty jsi tenkrát právě bojovala v těch svobodných. Je to to házení vlastně všech do jednoho pytle. Jo, takhle. No, já si nemyslím, nebo takhle, ne, kdybych řekla, že od všech muslimů je hrozí nebezpečí, tak by to tak bylo, jenomže to já si ani nemyslím, protože myslím si, že i tady u nás žijou muslimové, kteří jsou docela jako rozumní a v různých státech světa žijou muslimové, kteří jsou rozumní, ale jsou jako určitě muslimské země, které jsou jako ortodoxnější a a oni se tím jako netají, že prostě pro homosexuály by tam nebylo bezpečno. A tohle mě to vlastně přijde tady v poslední dobou v této situaci, co tady máme s Izraelem, že jak hodně těch homosexuálů nebo queer lidí podporuje tu Palestinu nebo vlastně jako ty muslimy v tom konfliktu, tak mně to přijde takový trošku tohle tam jako naivní postoj, protože zrovna ten Hamas a ty Palestinci jsou spíš jako ta ortodoxnější část, která by nic takového netolerovala. No, že to není jako, já nevím, některý muslimové v Rusku, kde prostě ženy nemusí kolikrát mít ani zahalený vlasy. Já, že prostě teď mám pocit po té Izraele, že najednou se spoustě lidem otevřeli oči a ti, co dřív jako byli jako hrozný svítači, tak najednou z jejich úst padají věci jako mastem říct, kozomrdi a prostě těm muslimům nadávají najednou, víš, tak jako, že určitě najednou se jim jako rozsvítilo vám, to by taky třeba, ono je to jako komplikovaný téma, já vlastně pořádně já jako na tohle to úplně neznám řešení. Já nejsem člověk, který by chtěl uzavřít hranice a prostě z principu jsem žádného muslima nepustit. Já ten jako primární problém vidím v tom, že hromada západních zemí má jako bohatý sociální systém a bohatou jako podporu pro tyhle ty lidi, nejenom pro ty migranty, ale i vlastně pro svý lidi. A mně přijde, že to jako může být pro nějaký problémový lidi přitažlivý. A mně jako asi nevadí, ať se sem jde prostě jako nastěhovat více než někdo chce, ale ať si tady pracuje za svoje peníze, ať se sem nastěhuje za svoje peníze a ať to je nějak jako, ať to není tak, že lidi, kteří tady pracovali, tak musí jako odvádět daně a z těch daní se potom bude platit někdo, kdo tady pak ještě bude dělat takovýhle problémy. No a vzhledem k tomu ale, že tady máme situaci, kdy ten stát, bych řekla, je v té Evropě hodně jako štědrej, víceméně ke každému, v Německu, ve Francii a tak, tak já vlastně nevím, jaký tohle to má řešení v té politické situaci, kterou my tady máme teď. No, ale to, že třeba my nejsme úplně ekonomicky přitažlivou zemí pro tyhle migranty, ale neznamená, že bychom třeba nemohli dát nebo mít na hranicích aspoň nějaký větší kontrol, ne? Tak jako ono teďka nějaký kontroly trošičku na hranicích máme, protože ono jak se tahají ty imigranti vlastně před nás do toho Německa, tak tam ty kontroly jsou. Jako
já nevím, mně to přijde, že my jsme chtěli mít nějaký jako pohyb osob i tady mezi těma evropskýma zeměma. Dohodli jsme se, že tady žádný takovýhle kontroly mít nebudeme, protože je to jako výhodný pro pohyb i těch obyvatel, co třeba jako pracují v obou zemích zároveň a zároveň pro pohyb těch toho zboží. A teďka je najednou tady máme, tak mi to přijde no. takový, že to trošku jako popírá a popírá tu dohodu, no dobře, ale nepřijde ti to ze strany států právě třeba toho Německa taková zrada vůči nám, že oni sem pak pouštějí nekontrolovatelně prostě davy. Davy nevíme koho, prostě, já nevím ani jak to nazvat, protože těch lidí jsou mraky, že jo, těch migrantů, co přijedou do Lampedusy na lodičce vůbec nevíš. Jo. No jako mě tohle nepřijde ani tak problém náš, protože oni ty lidi nechtějí sem. Protože mně zrovna jako přijde, že my ty migrační pravidla, co tady máme, tak my je máme docela komplikovaný. Což asi v současné situaci možná je dobře, protože kdybychom se jako pustili každého a toho člověka dotovali, tak asi by to nebylo dobře. Ale myslím si, že ten problém teďka není primárně náš, ale spíš to Německa, kam oni jako všichni chtějí. A to, že jako Německo nám tady dalo hraniční kontroly, tak jako je to svým způsobem jako nepřátelský i vůči jako našim lidem, nebo i vůči našim firmám, který přes ty hranice potřebují jako jezdit nebo vozit nějaký zboží, ale já nevím, jako takže, do budoucna. Jak to a co se týče třeba migrantů nebo utečenců z Ukrajiny, kteří se sem přišli schovat před válkou, jo. Jak nám prostě bylo tady řečeno, že to vlastně bude pro nás přínosem, říkal pan Rakušan, tak jo. To si myslím, že je pravda. Já si myslím, že to je pravda, protože migranti z Ukrajiny, to je zrovna příklad lidí, kteří se jako přišli, dostali okamžitě výjimku na to, že mohli začít zpracovat na tom trhu bez nějakých jako složitých povolení. A většina z nich, a fakt jako šly sem 10 000 osob, se zapojila do pracovního procesu. A já to i vidím, protože ty lidi chodí i ke mně do ordinace a pracují se mnou a přijde mi, že oni se snaží se velice rychle naučit česky, okamžitě pracují, začínají jako odvádět daně, já teda jako nejsem nadšenec daní, ale tak jako z nějakého toho jako prostě se zapojujou. Přesně, že se jako zapojujou. A jako samozřejmě, že v těch jako desítkách tisíc osob, co sem přišli, bude zákonitě někdo, kdo bude jako problémový. To by tak jako bylo, i kdyby my Češi jsme někam migrovali v takovýhle míře, ale jinak jako mně přijde, že tohle jako byl, že vlastně s nima není vůbec žádný problém. A v tom lékařském prostředí, kdy teda, jak říkáš, že s nima pracuješ a i mě prostě i zpravodajka z Ukrajiny, a to není vlastně tajemství, to se ví, jako tvrdí, že na Ukrajině si koupíš cokoliv od lékařského titulu po já nevím co. Jo. Takže ty jejich tituly nejsou úplně jistý. Co říkáš na tohle? Nevím, za stolik jako Ukrajinců lékařů se nepotkala, ty, co jsem potkala, tak zřejmě za sebou nějaký studium měli, asi bych řekla, nevím, jako nepřezkušovala jsem je, ale prostě nějakou znalost měli, takže bych řekla, že studovali jako normálně. Oni ti lékaři, když sem jdou, tak oni musí tady dělat aprobační zkoušky, což OK, tak my se nějak jako přeskoušíme, zjistíme, jestli mají nějaký základ, který my tady požadujeme. Na druhou stranu ty aprobační zkoušky, jako to je, co jsem tak jako o tom slyšela, jaký je to rozsah a jaká je míra ty zkoušky, tak mě to přijde až do jistý míry jako šikana. Protože já, kdybych stála před tu zkouškou, tak vlastně nevím, jestli bych ji udělala. Protože to je jako strašný rozsah, ze kterého oni tě zkouší během jednoho dne a mně to přijde jako úplně šílení. Jako OK, tak je asi potřeba nějak ty lidi tady přeskoušet, takže nějakou tu aprobaci by měli udělat, ale přitom jako množství lidí, který sem přišlo, tak my i ty zdravotníky nějak jako do té profese potřebujeme zapojit, protože zase jako vyšel se nám počet obyvatel, takže potřebujeme jako lékaře, který se o ty pacienty starají, tak asi by bylo dobré ty aprobace nějak upravit, protože o tom se teda mluvilo už před Ukrajinou, že ty aprobační zkoušky jsou úplně šílený a že to je jako svým způsobem jako nelidský a kolikrát jako na limu toho šícího, že tam tak jako někoho vykopne. A já bych to teda dělala určitě nechtěla. To je jako, kdyby udělali nějakou zkoušku, která je analogická třeba našim státnicím na medicíně, tak jako neřeknu, to se jako dá naučit, protože my jsme neuměli více státnic, na každou tu státnici jsme měli jeden den, ale oni dělají jednu zkoušku, která jako shrnuje všechno jako z těch státnic ještě jako dohromady, což jako strašný objem. A hrozně by se na to připravuje. Jako já si myslím, že sama bych něco takového možná nedala.
Takže jsou přeskoušený a věříš tomu, že zkrátka nějaký studium medicíny za sebou mají. Jo, jako ty, co jsem potkala, tak věřím, že ano. Tak, Terko, já ti znám i jako vášnivou řidičku motorky a letos si projela co všude? Kde všude jsi byla v Evropě? Letos, já zase teda tolik do Evropy nejezdím, ale letos jsem byla v Rakousku, na chviličku ve Švýcarsku a v Itálii. A jinak já jezdím hodně tady okolo Prahy, po České republice. A já jsem ji viděla na Kanárech. Jo, na Kanárech vlastně, ale tam se nebyla se svojí motorkou. Aha, jo, přesně, na Kanáry jsme letěli a motorku jsme se tam půjčili. Je tam česká půjčovna a je dobrá, takže to jako doporučuji. A tam jsou solidní serpentinky, víš? Jo, je to úplně super. Ne, my jsme byli na Gran Canary, ale na Tenerife taky, jako dobrý. Ale to je jako úplně jedno z nejlepších míst podle mě po Evropě na motorku, protože tam není žádný provoz, nedostanou se tam německý karavany prostě na ty ostrovy. Jsou tam luxusní silnice s asfaltem, skoro žádný hmyz, takže člověk může jet odkoupeným sklíčkem a motorky se tam dají učit. Krásný výhledy, jako úplně boží, jako pokud někdo jezdí. A dá se jezdit celoročně. Jo, a dá se jezdit, přesně, dá se jezdit celoročně a skoro tam neprší, a když už náhodou prší na nějaký části toho ostrova, tak se dá jako přesně na tom druhou a tam už neprší, to je dobrý, ne? Takže úplně parádní. No a my, když jsme domluvali tento rozhovor, tak jsme to museli posunout, protože ty jsi, nebo no, vlastně jsme to posunovali kvůli lítání, ty teďka jako budeš ještě lítat letadlem, nebo jo, to má rozumět. Já si dám piloťák, no, na malinký letadílko, na ultralight. Jo, no, takže nehodlaš řídit jako Airbus. Ne, to ne. Jako já bych hrozně ráda. To byl takový jako dřív můj sen, že kdybych jako nedělala medicínu a měla hromadu peněz, tak bych šla pilotovat. Protože mě to baví ve vzduchu, já vítám i s paraglidem, mám takový piloták ještě na paraglide. A nějak mě ten jako 3D pohyb docela baví, ale už jsem jako usoudila, že teď už asi v tom svém oboru lékařským zůstanu a že Airbus se nebude konat, takže si dělám akorát piloták na malinkatý letadílko na ultralight. Tak jo, tak to je všechno. Já ti děkuju, že jsi přišla a těším se zase někdy. Jo, děkuju za pozvání. Děkuju.